Ať už patříte k trhačům asfaltu, nebo k vyznavačům pomalého vyhlídkového řízení, dejte mi 2 minuty a já vás přesvědčím, že evidování v Superfaktuře ušetříte spoustu času a nákladů. V první řadě zadejte parametry vašeho auta. Klidně si přidejte celou vaši flotilu. Nejdůležitější je samozřejmě evidenční číslo a spotřeba. Ale vhodné je vyplnit i ostatní údaje. Například si vybrat, zda je auto soukromé nebo firemní, zadat stav kilometrů i řidiče. Abyste měli vše v pořádku, evidujte si k autu i všechny tankování. V případě firemního auta se toto tankování uloží do vašich nákladů. Díky tomu se při evidenci jízdy cena za palivo automaticky přednastaví právě z vašich tankování. V opačném případě se doplní dle průměrné ceny za litr určené pro tento rok. Jízdu si můžete evidovat rovnou ke konkrétnímu klientovi nebo do města. Můžete si taky zvolit, jestli šlo o soukromou nebo firemní jízdu. Vyberte si klienta ze seznamu, vzdálenost se vypočítá automaticky a rovnou se přidá i cesta zpět. Musíte se přeci vrátit do práce. A když cestou vybavíte ještě jednoho klienta, rovnou ho přidejte. Znovu se přepočítají vzdálenosti a dole se vypíše celková délka cesty i náklady za ní. Pár sekund a nová jízda je na světě. A na závěr to úplně nejlepší. Řekněme, že víte, že jste najezdili 2000 km, ale neevidovali jste si jízdy manuálně. Superfaktura vám dokáže tyto jízdy připomenout. Zadejte vzdálenost, případně sumu požadovaných nákladů, zvolte klienty s dokladem v tomto období, případně klienty vyplňte sami, čáry máry a jízdy jsou na světě. Kromě základních údajů tu máme i odkaz na doklad, na základě kterého byla jízda vygenerovaná. Zkontrolujte, případně upravte seznam a uložte. Jízdy potom už stačí jen vyexportovat. Nebo ještě lépe, vytvořte vaši účetní přístup k vašemu účtu, ať si je vyexportuje sama. Toho, co dokáže kniha jíst, je však mnohem víc. Užitečné tipy a triky vám ukážeme v příštím videu.